z Žubrejka a dneska do Žubrejku z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na úplně totálně luxusní, ale strašně krátkou mapu, která se jmenuje Giant Quest. Tahle ta mapa je o tom, že my v podstatě budeme strašně moc obří a budeme muset porazit obřího draka. Jde v podstatě o to, že v podstatě my budeme tak obří, že v podstatě pod sebou uvidíme normálně prostě stromy a prostě baráky proti nám budou tak strašně mrňavý, no prostě bude to fakt luxusní a jednoduše ta mapa bude fakt jako luxus. Prej je to strašně luxusní zážitek si zahrát tu mapu, takže jsem na to strašně moc zvědavej, i když ta mapa je už trošičku jako stará, hraju to momentálně na verzi 1.10.2. Jo, tak si můžete asi představit, že to fakt jako je trošičku starší, když momentální verze je 1.15. No, okej, nicméně proč nejdeme se do toho, jsem na to strašně moc zvědavý, bude to fakt jako jenom na jedno videjko, protože to je prej hrozně krátký, takže doufejme, že to prostě nějak jako dáme, bude to super. Doufám, že se vám videjko líbí, pokud jo, hoďte like a když tady bude lidi, dejme tomu prostě 1000 lajků, bude to parádička pro tu mapu a jo, dám to ještě když do popisku, pokud na to nezapomenu, pokud jo, tak se omlouvám předem, no, nicméně, jdeme se o to vrhnout, tady máme teda, že exit house to start the map, tam si už v podstatě můžete všimnout, že v podstatě tamhle už před náma je nějaký ten drak, se kterým budeme evidentně potom bojovat. Ale, no, jsem na to zvědavej, tak jdeme dovnitř, dobrý den. Hello little Izefikin village of mine, ajajajajaj. Vrátil jsem se pro měsíční příjem peněz, nebo cože to, máš 2 hodiny na to, abys mi přinesl 800 gold barů. You all, jo, počkej, 800 goldů musím přinést. Hey you there, come with me, we have to do something, počkej, villager? Ah, dobrý den pane. Right click do villager to continue, jasně, takže evidentně si mám pokecat s tím villagerem, no a pro něj máme teda sehnat teda 800 gold ingotů. Vt 800? Proč tolik? Nechápu, okej, okay, a počkej, co jsem ještě psal, že máme na to 2 hodiny, ano, a jinak zničí celou vesnici. To je fakt super, baráček, kde bydlím, tak jo, jak instantně prostě běží úplně někam do hajzlu, dobře, takže máme jít evidentně teda za ním. Předpokládám, že on nás teda zvětší asi evidentně, no takže čus. Co pak, pane? The giant dragon is bang even, jo, že nemáme 800 goldů, že prostě nemáme tolik. Our only option is to find a way to defeat the dragon, ano, prostě musíme ho zničit. Jasně, že prej, jo, by the way, omlouvám se, tam byla zase Steam, boha, to je úplně na prd tohleto. Prej, že to našel nějakou cestu, jak může prostě změnit prostě velikost objektu. To je o to, no. Jak jsem pár říkal, že nás to zvětší úplně totálně šíleně. Získali jsme Iron X a mapu. OK, počkej. I promise it won't hurt. Počkej, co se... OK! Wow! Tak to je mega hustý. Okej. Okay. Wow. Lidi, tak tohle se mi hodně líbí. Počkej, co tam teda všechno psal? Asi spíš přemýšlíš nad tím, no, co jsem jako teda jako dělal jako posledních pár let jako prostě ve své laboratoři a podobně. Že zjistil, nebo že přišel na to, jak prostě zvětšit teda ty objekty, jakýkoliv prostě na větší, na prostě, aby byly velký, jednoduše. A že to testoval na malých zvířatech a že málem jakoby umřeli. No jo, já jedinej jsem teda přežil, takže to je docela divný. Okej. These are something, jasně, že tady dobře, získali jsme teda nějakou tu krásnou sekeru, což je docela parádička. A pak tady máme mapu. OK, máme tady teda mapu s tím, že trošku jako nechápu, proč máme mapu, ale OK. A co ještě tady dopsal? You just became a giant, jasně. Vždycky tady jsme teda obří. Naším questem je zabít draka. To achieve that you have to find a weapon and way to put him to sleep. Don't just focus on the look around and explore the world. Jasně, takže my tady teda máme teda najít nějakou teda tu nějakou zbraň proti tomu drakovi. Prostě musíme to najít, prostě mu dát tady v Minecraftu, to budeme teda mu dát hledat, ale vt... Počkej, to můžu... Tak to je mega. OK.
Tak to jsem třeba nečekal. Wow. Tak to se mi líbí. To se mi líbí. OK, tak jo. Takže jdeme mu teďko teda asi ničit světce, nebo? Nevím, jak to vidím, ale prostě můžeme totálně tady ničit celý svět. Ale hlavně musíme teda najít jako samozřejmě nějakou jako teda tu zbraň proti tomu drakovi. Takže musíme jít asi vrně teda tady potom po cestě. Tady tohle, toto je, aha, to je jenom dřevo, tak nic, já jsem si myslel, že tam třeba něco jako extra bude. Hele, třeba tady něco, něco, není něco tady? Počkej, tady vidím, že na té mapě tady před náma by něco, au! Is this a tower of the witch? It can be destroyed by using a Kudgel. Iron Axe. Počkej, ale Kudgel já nemám, takže to tam teďko to ještě zničit nemůžem. Takže tady teda teda neuspějeme zatím. Dobře, tak když půjdeme dál, tak dorazíme k další věci, co tady teda budeme mít. Tady je temple. Using an axe. OK. TNTčko lidi, TNTčko, TNTčko. A co jsme to dostali? All seeing eye, you are able to see the world by holding this. Počkej. Oh, počkej, tak to je mega, čuž na to, jak jsem obří. Tak to je top. Tam za mnou No, já si dokážu spojit na jméno boha, já jsem debil, já vím. Ta hora, no. No, okej, okay, tak to je hodně mega. To je hodně mega, jak jsem obří. Okej, okay, takže tohle bychom měli, že jsme získali první věcičku. Další věc by měla být teda na té hoře, takže půjdeme nahoru. Hora by měla být teda tím směrem. Ano, už jsme teda kousek na té hoře, ano, počkej, tudy půjdem. Počkej, už jsme tady. Ha, tady je golem, ne, kyklop. Může být zničen pomocí meče, ok, takže meč momentálně teda ještě nemáme. Takže musíme sehnat meč, takže jdem schájet meč lidi, jo. Jdeme schájet meč, kdo tady takhle udělal, ty krásy, to je hustý. Oh, to je mega, mě se fakt jako líbí, tohle je fakt unikátní. Ta, jak to říct, unikátní gameplay, jak to prostě fakt slibovali ty kráso, na féra. Hele, tady máme nějakou malinkatou vesničku, iglu tady. Může to být prej zničení pomocí tady zase naší sekerky. Získali jsme teda icy fish, you can move faster while holding this. Aha, takže můžeme se pohybovat rychleji. No, takový naprt, ale okej, okay, no. Tak půjdeme teďko ještě tady tudy, půjdeme teda tady ještě na tady dvě místa, které jsme teda ještě teda jako ještě tam nebyli. Já jsem doufám, počkej, tudy, takhle, tady tudy musím mít přesně, jasně. Takže přes tyhle ty kopečky tady. Pojď tudy. Počkej, kde jsme už? Už jsme tady u toho. Hele, tady máme mine. Může to být samozřejmě taky zničený. Může to být zničeno tady právě pomocí naší sekerky. A co jsme to dostali? Pickaxe. Pickaxe může ničit hrady. Takže to si tady jaký teda dáme. Nevím, k čemu nám teda jsou tyhle ty věci. Jo, junk item. Aha, tak to jsou věci, které jsou úplně tady zbyteční a vůbec se nebudeme potřebovat. OK. Já jsem trošku jako neočekával, že nám takhle budou padat jako věci, které jako nepotřebujeme, ale dobře, no. OK, půjdeme teďko rovně a měli bychom teda najít podle mě tu poslední věc, což by mělo být někde tady. Počkej. Tady, jo, tímhle tím směrem. A hrad, OK. Hrad. Nečekal jsem, že takhle instantně se prostě zničí ten hrad. To jsem fakt nečekal. Ale máme meč. OK, máme meč. S mečem můžeme zničit spící draky a kyklopy. Takže půjdeme na kyklopa, lidi. Půjdeme na kyklopa. Támhle je ten drak, který nás tam otravuje. Tamhle máme taky nějakou ještě jako věc, což se to jsem zvědavý, to bude něco s těma vičkama. A drak, teda ten kyklop by měl být někde tamhle. Takže jdeme teda ještě na toho kyklopa. Čekaj, jsou ten meč je taky nějaký šíleně obří, ne, nezdá se vám, to teda se zdá, bude šíleně obří. Ale OK. Dobrý, hele, takže půjdeme tudy, v pohodě jsem, jdu správně? Jdu správně. My už máme tu horu, že jo, přece jenom. Takže jdeme správně, což je super. Hele, tady pode mnou je to, tak běž. Tak, takže mám tady meč a můžeme zničit kyklopa. Dobré, získali jsme Kudgel of Kyklops. Tím můžeme zničit
Witch Towers, Hermit Houses and Villages. OK, takže to můžeme teda využívat na ty vičky. Takže vičky můžeme zničit, jo, tím směrem jsou přesně vičky, takže jdeme zničit vičky. Tady jsou vičky, jo, paráda. Takže, jo, tady můžu zničit vičku. Co to sakra? Seber to. Co se děje? What? On se změnil čas a on ten drak teďko spí. Oh, lidi, co si budem? Tohle je mega hustý. Čučte na to, jak jsem obří. Čučte na to, jak jsem obří. Lidi, než zabijeme draka, já si udělám nejdřív ještě momentálně nějaký obrázek, protože tohle je fakt mega, jak je to obří. Čučte na to. To je top. OK, počkej, já si to tady krásně ještě vyfotím, ano, parádička. Tohle se mi fakt jako reálně líbí, to je fakt top. Jak jsem takhle prostě obří. Hej, neříkejte, že vy byste nechtěli být takhle obří v Minecraftu. Já prostě instantně. Takže, jo, mám pár foteček, OK, parádička, a jdeme zabít draka. Takže tady máme Sword of Justice. A this is the evil dragon, he can be defeated by using the sword. Jasně, takže můžeme ho zabít. Počkej, ale jak ho musím zničit? To musím takhle se vykopat, že jo? Yes! OK. Yes. You defeated the dragon! You saved the village. You are now free to mess with the map in creative. Parádička! Parádička, lidi, porazili jsme ho. Počkej, já jsem dostal creative, aha. Počkej, proč jsem tak velký, ty krása, to je šílený. A nebo spíš ta mapa je tak malá, spíš myslím asi, no. Wow, ale to je fakt super. To je fakt super, lidi. Tady ty věci z toho draka můžu získat, nebo ne, asi nemůžu získat. To je fakt šílený tohleto. Počkej, to jsou redstony? Ne, to jsou karpety, aha, wow. Tak to je mega, to bylo fakt mega hustý. OK, lidi, já myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit, jak mám ten koberec u sebe. Já myslím, že tady to krásně můžeme ukončit, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a určitě si zahrajte tu mapu, je to fakt parádička. Vypadá to dobře, fakt to vypadá dobře. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím se vidíte, tak čus.